Deník Moje noviny. No a nevíme, co to třeba, to je nějaký skakavý druh? No to je, tady už. To nebude tam už. Mamba černá nejvíc skáče. Už bude den. No, počkej ještě. Radši. Malinko překvapení. Ten pan to vyfotí. Ona se víc bojí jak vy. Co? Vidíš tam? No. Vy tam ještě nevylezen s potkem? Radši. Co to znamená? Placíček. No, ne, to. No, ne, ne. Tak budem honit. Jak si to seřít, ne? On se bojí víc jak my. No, nevím. Tak na tři? Neotevírej, tu maličku to otevřím. Bude na tři? Jde na hlavu, víš? Tak někde na konci. Aha, aha. Teď bude bojovat, jo? Pojďte, podívám, jak je dlouhý, jak ho vytáhne. 2 metry. Jel, má malou hlavu. Že ty mužky jsou napr. To neříkejte. On víš, že to je. Jste ještě nikdy nedělal. Dej to dolů. Tam se snaží utéct. Chudák hátečný. Teď už jo. Pory, teď je hlavou k tobě. Držíš ho, on se tím smekne. Máš? No já. Ty krásná. Krásnoučka. No, zavírej. Hurá! Deník Moje noviny.